Co se týká nového akvária, tak dnešek je jednoznačně ve znamení nových rybek. Koupila jsem vlastně všechny tetry, protože neonky obecné jsou vlastně tetry neonové. Takže všechno to mám teďka momentálně tetry. Neonky obecné a tetry krvavé. Už tady začínají prohledávat vlastně celé akvárium. Už tady jezdí sem tam, na což je opravdu moc příjemný pohled. Je to zajímavé. Ale všimla jsem si, že jedna neonka se sama v podstatě od začátku separuje. Nevím, jestli se necítí dobře, nebo nedokážu nic říct. Je v porovnání s ostatními. Je mnohem větší a taky tmavší. Takže mi přijde, že ona je nejenže z jiného vrhu, jak tak říkajíc, ale je i mnohem starší. Tak asi proto se nepřidružuje k hejnu, drží se tak nějak stranou. Nevím, co bude dál. Uvidím ráno. Jinak všechny ostatní rybky jsou velmi čilé, vitální. Jak co se týká neonek, tak teter krvavých. Už jsem si tady všimla i některých konfliktů. Jak mezi neonkami, tak mezi tetrami krvavými. Takže jsem zvědavá, jak to nakonec dopadne. Neonek je 20 a tetr krvavých původně mělo být 10, ale paní mi jich dala 15, tak už jsem prostě vzhledem k tomu, že ty rybky byly v podstatě už nachystané pro mě, tak jsem je nechtěla vystavovat novýmu ještě stresu, že by je odlovovala zpátky, tak jsem prostě kývla na to, že ano, bude jich teda 15. Takže je jich poněkud víc, než jsem původně plánovala, ale jak jsem říkala, abych je nevystavovala zbytečnému dalšímu stresu, tak jsem si je prostě vzala. Všimla jsem si, že mi to tady okusují, takže já si myslím, že až na tu jednu neonku, to zatím vypadá velmi, velmi nadějně. Také jsem na požádání dostala celou hrst piskořek věžovitých. Počítala jsem je, vyšlo jich 47. Tak jsem zvědavá. Vesměs jsou všude po akváriu. Ale taky jsem si všimla, že moje piskořky, které jsem přendala z prvního akvária, ty se v podstatě okamžitě zahrabaly a nedokážu je momentálně nebo nedokážu je vůbec najít. Prostě jsou zahrabaný někde v substrátu. Kdežto piskořky, které jsem dostala, se nezahrabávají, ale zůstávají na povrchu. Tady třeba mám zajímavý pár. To je piskořka melanoides granifera a piskořka věžovitá. Tamhle je taky vidět věžovka. Předpokládám, že protože jsou ty nové piskořky zvyklé na zcela odlišné podmínky, tak jim taky možná bude chvíli trvat, než začnou, řekněme, pracovat tak, jak by měli v substrátu. Tady na sepasou na kořenu. A musím říct, že ten bílý povlak, co tady byl, piskořky už v podstatě celý okousaly.
tady v těchto těch místech, kde ty tišneci jsou, jak levatka, co tady teďka krouží, tak tamhle piskořky, tak to bylo pokryté takovýma chuchvalcema bílého povlaku. No, už to tam není. Takže to snědli. A uvidím, jak se akváriu bude dařit dál. Poněkud jsem zvýšila průtok filtru. Přeci jenom tady mám rybky. Nevypadají, že by lapali po dechu nebo něco takového. Jsou zcela viditelně velmi vitální. Až teda na tu jednu, co stále trucuje. Tak uvidím, jak to bude. Uvidím, jak to všechno dopadne. Všechny rybky až na tu jednu neonku jsou velmi čilé, velmi aktivní. Takže uvidím, no. Na příští sobotu mám zamluvený zbytek obsádky budoucí. A jsem zvědavá teda, jak se akvárium dál bude vyvíjet. Prozatím si dovolím být mírně optimistická. Takže tak nějak.